Když jsme kandidovali, tak jsme slibovali, že přispějeme k tomu, aby se zlomil trend negativního ekonomického vývoje v naší zemi. V minulých letech byla naše ekonomika v recesi, nezaměstnanost rostla. Snažíme se na úrovni vlády dělat všechny aktivní kroky pro to, abychom vytvářeli nová pracovní místa. Podařilo se nám získat nové investory do nezaměstnanosti postižených regionů, jako je Ústecký kraj nebo jako je Moravskoslezský kraj. Měníme politiku vůči úřadům práce. Úřady práce přestávají být jenom výplatnami sociálních dávek, ale vrací se k tomu, co by měli dělat. To znamená aktivní politika zaměstnanosti a aktivní pomoc těm, kdo tu pomoc potřebují a o práci přišli. My jsme jako sociální demokraté, když jsme kandidovali, tak jsme slibovali, že zlepšíme situaci v odměňování zaměstnanců, že zvýšíme minimální mzdu. Já jsem rád, že jsme se na úrovni koalice dohodli na tom, že se od 1. ledna příštího roku zvýší minimální mzda o 700 korun. Když jsme kandidovali, tak jsme slibovali, že budeme garantovat kvalitní zdravotní péči dostupnou všem. I v této oblasti se nám podařilo dosáhnout toho, že se od 1. ledna příštího roku zruší poplatky, které lidé platí u lékaře a v lékárnách. Dosáhli jsme toho, že stát navýší platby za své pojištěnce. Dosáhli jsme toho, že se od 1. ledna příštího roku sníží daň z přidané hodnoty na léky a tím pádem dojde ke snížení cen léku. Jsem také rád, že se nám daří stabilizovat hospodaření zdravotnictví a že vláda už nepřichází vůči pacientům s nataženou rukou a nezvyšuje spoluúčast pacientů. Sociální demokracie také ve volbách jasně garantovala, slíbila, že pomůže mladým rodinám. Jsem rád, že jsme byli schopni připravit program, který posílí vládní financování u obcí, které se rozhodnou rozšířit kapacity mateřských a základních škol. Podařilo se nám prosadit porodné i na druhé dítě. Podařilo se nám prosadit snížení daní pro pracující rodiny s dětmi. Také jsme řekli, že se postaráme o to, aby naši senioři měli důstojné stáří, aby měli důstojné, bezpečné a klidné stáří. Sociální demokracie prosadila zvýšení valorizace penzí a garantujeme, že od 1. ledna příštího roku a v dalších letech se již penze budou zvyšovat plně podle inflace. Také jsme do zákonu prosadili, aby se vrátila sleva pro pracující důchodce. Jsem také rád, že se daří zlepšovat pozici zaměstnanců, kteří pracují pro stát. V příštím roce by mělo dojít ke zvýšení platů zaměstnanců ve veřejném sektoru. A teď mluvím o policistech, mluvím o hasičích, mluvím o učitelích, mluvím také o zdravotnicích, ke zvýšení platů ve veřejném sektoru alespoň o 3,5%. Je to po mnoha letech nejvyšší růst platů zaměstnanců ve veřejném sektoru a jsem také rád, že se nám podařilo dojednat i navýšení platů.